Pane trenére, gratuluju ke 3 bodům. Splněn úkol pro dnešní zápas, zkuste zhodnotit to utkání, co rozhodlo. Tak my jsme samozřejmě spokojeni s tím, že si ty body vezeme domů. Ono to bylo takový umrzlý, jako to počasí venku, přece jenom ten chlad i na těch výkonech je znát, ale myslím si, že takovou tou cílevědomou prací po celý ten zápas jsme si to vítězství zasloužili. Měli jsme tam takový chvilkový výpadky, kdy se soupeř dostal do toho našeho pásma, byl tam nepříjemný. On samozřejmě proměnil potom tu přesilovou hru v těch 3, kdy jsme byli a to je trošičku nastartovalo vlastně, ale jak jsem říkal, taková ta důsledná práce zpátky a potom to proměnění těch příležitostí, které jsme si vytvořili, nás dotáhlo tam, že máme 3 body. Mluvil jste o tom, že domácí se dostali do zápasu vždycky, když snížili, ale vy jste dokázali rychle odpovědět, to bylo taky důležité. Jasně, no, tak tady je to vždycky, jo. Dají góla, zblázní se a začnou lítat na tom ledě, jich tam plno. Jo. Jako jsme rádi, že se to povedlo vlastně odskočit vždycky potom na ty dva góly a že se to trošičku sklidnilo i tím 5., kdy potom už se to, dá se říct, dohrávalo. Pro ně třetí to vypadalo, že budete hrát více z obrany, že opravdu chcete z toho vyjít a potom jste asi zjistili, že ta prostějovská obrana má tam trošku vrátka otevřené, takže by to šlo i napadáním rozehrávky Prostějova. Tak my chceme po těch našich hráčích, aby byla aktivní okamžitě po ztrátě kotouče i v tom pásmu útočným, takže ty kluci se to snaží plnit a když se povede vlastně ten puk získat už u soupeře, tak to stojí méně sil, to ohrožení ty brány, takže ty kluci dělají akorát to, co chceme, no, nebo co je náš cíl. Tak. Děkuji za rozhovor, gratuluju ke 3 bodům. Tomáši, tak dneska to vyšlo, tady zhodnoť to utkání, co rozhodlo? Tak rozhodlo proměňování našich šancí, že? My jsme jich dali víc než domácí a jsme rádi za to, vyhráli jsme super body, protože tady se body dělají docela těžko, jako minulý zápas to bylo až vlastně v prodloužení, myslím, že jsme vyhráli a domácí jsou nebezpeční dopředu, mají dobrý bruslaře a hrajou důrazný hokej, bruslivý, jsou nebezpeční doma, takže jsme rádi, že jsme to tady zvládli a že máme 3 body. Jako. Využívali jste okénka v prostějovské obraně docela precizně. Ty chyby, které tam přišly, tak dokázali jste svou rychlostí a takovým důrazem, a nejenom Michalem, ale důrazem jako takovým využít. Jo, tak jak jsem říkal, prostě my jsme ty šance využili. Myslím si, že jsme i docela dobře bránili, že jako domácí tam nějaký samozřejmě šance měli, ale myslím si, že my jsme těch vyložených měli víc a tím, že jsme je dokázali využít, tak se ten zápas dneska překlopil na naší stranu a říkám, jsme za to rádi. Tady 3 body se fakt dělají docela těžko, jako, takže jsme spokojení určitě. Dobrá příprava na České Budějovice? Tak příprava, to bych jako neřekl, to vůbec prostě my jdeme od každého zápasu, že jo. Dneska jsme se chystali na Prostějov, příště se nachystáme na Budějovice. Každý zápas je důležitý, hraje se o 3 body furt a my pořád nahoře jsme sice, ale máme pořád o co hrát, takže každý bod dobrý, říkám, no, každý vítězství. Tak jo, děkuji za rozhovor. Tak jak zhodnotíte ten zápas? Nevyšlo to, je to zase bodově na prázdno. Co rozhodlo? V čem byl prostě dnes horší než Jihlava? Tak začátek vstup do utkání byl, myslím si, výborný, 10 minut jsme hráli dobře a pak nesmyslně jsme začali zmatkovat a byly tam nějaký zmatky na ledě, které nás trošku potopily a nemáme teď sebevědomí a když uděláme chyby, tak celý tým začne najednou panikařit a začne se to, jakoby na té hře se to potom projeví, no. Takže pak samozřejmě rozhodli individuální chyby některých hráčů, kterým prostě jsme před zápasem říkali, jak mají hrát a neplnili to a bohužel o tom to je, jako každý hráč se v tuto chvíli musí soustředit na sebe a na svoje úkoly na ledě a ne snažit se zachraňovat druhý nebo něco. Asi můžu říct, že hoří hlavně defenziva, jsou tam prostě chyby a dneska ta Jihlava dokázala využít, navíc napadala vás, atakovala vás při rozehrávce, to bylo asi hodně těžké. To si nemyslím, to si myslím, že Beci zvládali dobře, já si tam spíš myslím, že nesmyslně chodíme dopředu, jako obrana nesmyslně chodíme dopředu, pak propadáme, furt na nás jezdí 2-1, 3-2, jo, a my jsme obráncům říkali, ať stojí vzadu, ale prostě nechápu proti Jihlavě, že ho nemůžeme bláznit a myslím si, že útok máme dobrý, myslím, že celkově jsme v pohodě, ale musíme hrát trošku zajištěnějc a trošku chytřejc. Tak jo, a zkuste nějaká pozitiva vypichnout, jestli tam něco vidíte, co dneska opravdu jako fungovalo, jak mělo? Říkám těch prvních 10 minut, jako ten tým se mně líbí, ty hráči makají, ale bohužel teď se budou muset ukázat lídři a ty lídři budou muset poctivě dělat to, co se od nich vyžaduje a to si myslím, že tam vždycky není. Tak jo, děkuji za rozhovor. Martine, doma opět bez bodů, podruhé vlastně za sebou zklamání předpokládám.
No, je to určitě velký zklamání. My jsme chtěli co nejdýl udržet nulu na našem kontě obdržených branek a aby jsme nějakého góla dali zase konečně prvního, protože to se nám vůbec nedaří. A vlastně vždycky, když dostaneme toho prvního góla, tak pak jsme úplně nějaký mrtví, vůbec se nám nedaří ta hra potom tak, jak bychom chtěli. Jo. Prostě snažíme se vždycky prvního góla my, ale zatím se nám to nedaří. No. Bylo to 0-2, pak jste snížil a to bývá prostě vždycky impuls, takže najednou to chvíli jde, ale Jihlava dokázala vždycky včas odpovědět. Jo, tak mi to hlavně přišlo tak, že my, když jsme si vždycky vytvořili nějaký tlak, i když to bylo, my jsme tam měli střídání za stavu 1-0, prostě jsme mohli dát góla a místo toho jsme se špatně vrátili, soupeř nám odjel a dostali jsme na 2-0, no. Místo toho, aby jsme tam udrželi puk v útočném pásmu, tak nějakou zbytečnou ztrátou nebo prostě přečíslením zbytečně inkasujeme. Zeptám se úplně jednoduše, co změnit? Jak to změnit? To nevím, no, kdyby to bylo tak jednoduchý, co všechno změnit. Určitě nějaký přístup, soustředěnost, větší koncentraci, prostě být prostě důraznější ve všem, v tom našem celkovém přístupu, prostě být lepší a všechno zlepšit, musíme všechno zlepšit, prostě nevím, těžko se mi o tom mluví teďka v tom zápase tahle, ale prostě už to delší dobu, prostě snažíme se, se zdá, že až kolikrát moc přemýšlíme na tom ledě místo toho, aby jsme hráli. Skončíme pozitivně, váš gól na 1-2, zkuste ho popsat. No, tak tam jsem vyhrál buly a Honza Rudovský dobře vystřelil a já jsem to tam ze vzduchu sklepnul se štěstím. Tak jo, děkuji za rozhovor, ať se daří dál.